Dneska už víme, že poslanci návrh na to, aby 28. březen byl významným dnem, schválili. Teď ten návrh zákona půjde do Senátu. Já bych rád teď tady paní Gajdůškové oficiálně předal petici, která je přes 2000 podpisů na podporu toho, aby Senát hladně projednal tento zákon, tuto zákon. Takže předávám petici, věřím, že pomůže k tomu, aby 28. březen se stal významným dnem České republiky. Já děkuji, předvídám, že musím převzat tu petici a samozřejmě o tom budu informovat kolegy plénu Senátu Parlamentu České republiky a musím přiznat, že si myslím, že to mělo být dál a že mě nenapadlo, že vlastně není. Já jsem dívala 28. březen jako den učitelů dlouhé roky a skutečně mě nenapadlo, že vlastně to v kalendáři oficiálně nemáme. Takže udělám všechno pro to, abychom to napravili, protože jsem přesvědčena, že si to zaslouží nejenom kantoři, že si to zaslouží také děti a že si to hlavně zaslouží tato společnost, kterou pokud nepostavíme na vědění, pokud nebude znalostní společnosti, tak nemá cestu do budoucna. My vynulí nemůžeme. A proto také vnímám dobře tu expedici, která je fantastická, protože to je pro nás cesta do budoucna. Nejen nahoru do vesmíru, ale i v čase. Takže děkuji za tu podporu a věřím tomu, že Senátu zde skutečně schválíme ten návrh. Velmi snadno a velmi rychle. A kdyby se tak dostalo poslanecké sněmovny, tak samozřejmě jsme připraveni předložit tento návrh, jak jsem říkala. Děkuji.